Hledám nějaký píčoviny, na co bychom se mohli jako sem tam takhle podívat, protože Dráťa mi nedostačuje svým contentem. Víš, potřeboval bych něco, co jako, co prostě ukojí naši jako nějakého vtipálka nebo někoho. Co ty rande na slepo. Hej, tak to nedávám. Viděl jsem nějakou paní, která řekla to o tom iPhoneu a to mě bylo tak trapně, ty vole, že to jsem se nemohl dívat dál. To jsem vůbec nezvládl. Já jsem se na to celý nedíval, takže tu paní hodnotit nemůžu, ale počkej, kde to zavalila? Počkej. Názory. Ma to nezaujíma. Takže v podstate mi je úplne jedno Tady. z mojich najlepších kamarátiek. A nemal iPhone. A ja nie som nejaká materialistická alebo niečo, ale keď som s niekým na rande a on si položí nejaký Samsung alebo Huawei, tak ja ostanem v šoku. Akože... Prepačte, ale kto teraz nemá iPhone? Já nejsem materialistická, ale jako on nemá iPhone. Co? Fakt, víš, co mě na tom fascinuje, že fakt jsou takovýhle lidi mezi náma, jako který, a to nemyslím jenom tuhle slečnu, ale který mají v hlavě fakt úplně, jak kdyby úplně jiný hodnoty, že fakt si o sobě asi myslejí, že jsou, to nemyslím tuhle dívku, protože nás to neviděl, a některý si fakt myslejí, hele, já jsem teď viděl pár Instagram profilů a opravdu mně přijde, že některé ženy, prosím vás, některé ženy, a nemluví tady zhrzenej Karel, vole, který mu ublížila ex, vole, ale opravdu mě mrzí, že některé ženy se jako sami sebe staví na piedestál slávy, jakože jsou ženy, jakože jim to sluší a mají tam prostě, třeba dají fotku a napíšou tam better than your ex, better than your next. A všichni, jo, ty jsi moje kočička, sluší, top, your queen, víš co. Nebo jakože, víš co, a píšou tam o sobě, jakože oni se stavějí prostě na piedestál nějakého nedostupnosti a naprostý jako nadřazenosti nad veškerýma mužema a ženama ostatníma, jako kdyby spolkli veškerou krásu a sebevědomí světa, až už je to fakt jako toxický shit, víš co. Jakože, víš co, your jakože něco, co nemůžeš mít, tam napíšou, nebo něco ve snu, jsem tvůj sen chodící a takovýhle, víš, jako je mi to fakt v piči, no. Je mi z toho fakt na píču, jak to někdo přepaluje úplně. No, jako rande na show jsem dlouho neviděl, ty vole. A myslím, mě něco zaujalo. Je důležitá sexuální historie partnera, kolik je málo, kolik je ho akorát. Jo. No jasný. Kupuješ dárek Vánocům i kámošům, kámoškám. Jo. Kupuju. Jo, jasně. Ano. Jo, to Masra. musí být. Jo, kupuju. Párkrát jsem to udělal, no. Některým ano. Jo. Některým ano, ty ostatní, víš co uznají. Že jsi kámoš, ty holky. Jakoby. Pouštíš to, hele, ona je v show a tady Andrea, co pustíš a po Vánocích nedostal jsi nic a říkáš a některým ano. A ty. What? Co je? Já si s kamarádama malej dárek. Víš, co je taky dobrý malý dárek pro kámoše? Show a hra. Je pro tebe důležitá sexuální historie partnera? Já vím, že teďka What? se hodně řeší ten body count, jako úplně šíleně. Jakoby někdo se na to ptá třeba, kolik máš body count. Já se na to nikdy neptám. Ty věci neřeším, je mi nepříjemný, když to někdo řeší kolem mě. Ne kvůli tomu, že bych jich měla nějak hodně, ale protože mě to nějak nezajímá. Jako nezajímá mě to. Určitě ji chci vědět. Je zajímavá, baví mě jí řešit. Je dobrý, když ji vím, ale není to nějak, že bych za to něco odsuzoval. Dřív jsem se o to hrozně zajímal, ale hrozně. A chtěl jsem vědět, s kým, vole, kde, Ty máš hlásek jak konipásek. kolikrát. Tvrdý. A teď jsem přišel na to, že vlastně... Jako radši nevím. Pak se třeba stalo, že Radši nevím. to řekla, já jsem potkal toho typka a už jsem byl jakože... Jako asi ne, ale nechci to vědět. Jako jo, Za mě je i není. jakoby i ne. Prostě tobě do toho nic není, ale na druhou stranu prostě malinko o něčem to svědčí. Je to takovej jako ukazatel něčeho, ale nemyslím si, že by to bylo důležitý. Hele, já to moc neřeším, tohleto. Ne. A to neřešíte, protože máte přeložínu? Ne. Pro mě ne. Ne. To jeho určitě, to moje ne. Či jsi řekla? Ne. Pro mě ne. Ne. To jeho určitě, to moje ne.
Počkej, co? Tak to je fér, no. Asi ne. Ani ne. Ne. Já jsem si taky něčím prošel, mám taky bohatý apetit. Si myslím, že... Já taky. Já taky, bráško. To jo. Že ne. Absolutně ne. Určitě jo. Myslel jsem si, že ne, že každý si může dělat tako, co chce a každý má nějakou minulost, ale... Dneska už vím, že jo. 100%. Určitě. Ano. Ale jenom do určitý míry. Já myslím, že jo. Asi částečně jo. Jo, pro mě jo. A celkem jo. Jakoby minimálně pro nějakou moji orientaci v tom, jak to ten člověk má nastavený dlouhodobě. Ano. Ano. Ne. Je mi to jedno. Ne. Není. Jako proč? Ani ne. To je jako samý, jako kdyby jsme vyčítali, že kolik vypila panáků někde. Co? Přiřazuješ vypítí panáků k tomu, kolik měla v sobě čuráku? Nebo ty, kolikrát jsi měl vagínu? Nevím. Někde na diskotéce. Co bych k tomu bude přirovnal? bych asi jako úplně... Ani ne. Asi Je ne. to- Ne. Bylo to předtím, než byl se mnou. Tak jako teď jsi se mnou, Co je mi do toho? I'm give a fuck. Jako říkám, co bylo, tak to bylo. A Teďka je se mnou, tak ať se klidně vyřádil, mě to je jedno, teďka už mě buď věrnej. Pro mě jako pro chlapa je lepší, Dobrý, no. když ta ženská toho má víc za sebou a Tak jako čím zkušenější, tím lepší, ne? není to, když to řeknu blbě, není to jeli to nějaký, už prostě ví. to je náročný doby, bych řekla, v dnešní době ještě. Takže... Hlavně ti to nikdo skoro neřekne doopravdy, vole. Každý řekne, vole, něco. Málo kdo ti řekne jako real shit, protože... A jak zjistíš, že si ti řekl real shit? Ano je. Já jsem na to hodně háklivý. Do nějaký míry asi jo. Mě třeba vadí, když jdu někam do společnosti, tu holku tam znají kamarádi nebo něco a vím, že tam je prostě 5 frajerů, kteří jsou spali. Víš co, nechci To nechceš, no. To zrovna jako nechceš, úplně takovouhle situaci. chodit s tím klukem a být jako, že potká nějakou typku a pak ti za to jenom dodá, s tou jsem spál. Nejradši bych chtěl nějakou holku z vesnice, kterou nikdo nezná. On se říká, že všechno je ve velkém množství jet a já si myslím úplně to stejně. Záleží, jestli se uklidnil. Když týpečka tyhle jede... Asi pokud to není, já nevím. Tak kdyby natáčel porno, tak jako... Když to není extrém, tak není. No tak pokud jich neměl 100. Na kontě 150 slečen. Tak jako furt si namlouvám, že ne, ale když... Něco každý třetí den, tak to úplně jako není, že jo? Není to příjemný, že jo? Tak asi to bude trošku divný. Jako 100 týpků, tak asi jo, no. Jako když jich není 100. Byly čísla třeba o stovkách. 100, 200, 300, 400, vole, tak asi... Čo, vole, co děláte, vole, vy jenom prcáte lidi, ty vole. Jak to může mít 100? Ty píšo, to už jako 100 je fakt jako CRS, vole. Čet, vole, já vím, že tady jste někteří vyhovádí. Z toho se dá vydedukovat jenom to, že nebudu poslední. Ale jako asi bych se možná chtěla zeptat, jako s kým spal. No tak to on mi všechno řekl, takže jako... to byla Blanka, pak to byla nějaká šmudlinka, no a ještě nějaká... Kolik je málo? Ty vole. Málo. Jak málo, vole. Já za mě teda, jo. Já jsem v tomhle otevřenej a pokud jako budu s nějakou budoucí partnerkou, nemám problém jí to říct. Absolutně vůbec. Nemám problém jí říct, jako co mám za sebou. Nemám jí problém říct všechno, co jsem jako vůbec s tím nemám problém. Vůbec, jakože to není něco, jako že bych řekl, co děje potom, teď jsem s tebou, víš co, jakože pokud to bude chtít vědět, nebo tak nemám problém to jako říct, není to něco, co bych jako potřeboval tajit nebo schovávat někam do knihovny. Jestli to je důležitý, já bych asi upřímně nechtěl být s dívkou, která měla 50 chlapů. Je to moje preference, nechtěl bych úplně, jako je to asi o nějaký svý sebehodnotě, asi nechceš úplně podle mě ženu, která prostě roztáhla 50 chlapům, nechtěl bych být jenom další prostě číslovka nebo něco v budoucnu. Nemusí to tak být, protože já jsem zažil, že slečna neměla moc chlapů a bohužel to o ničem nevypovídá, naopak právě si myslím, že prostě chceš, aby si ten člověk něco užil a aby potom jakoby už měl jasno, že je schopnej zůstat s tím jedním, jestli mě rozumíš. Víš, jak to myslím, jakože někdo je nevyskákaný, říká se, prostě ona je nevyskákaná ještě, kámo, ta ještě bude chtít lítat prostě, ta teď jako bude šťastná 3 roky ve vztahu a pak, prosím, holky, neberte to všechny, já jsem obecně, to může, ne obecně, ale že to může někdy stát. Zase chceš, aby ten člověk jako něco zažil, ale já bych třeba jako
Málo, pro mě není málo vůbec. Někdo řekne, tak není zkušená v posteli, tak snad se ju naučíš, ne? Tak to spolu vylevlíte, ne? Tak to spolu vylepšíte, ne? Tak to spolu můžete zkoušet, můžete spolu trénovat, vole, můžete dělat hezký věci spolu, to neznamená, že potřebuješ, víš, nějaký chlap to řekne, hele, to já potřebuji radši nějakou zkušenou, ať ví, co dělá v té posteli. I holky to říkají, jsem viděl v některých rozhovorech, tak aspoň aby věděl, jako co dělá v té posteli. Tyhle, já bych naopak byl rád, že mám jako neskušenou dívku, která chce být jenom se mnou a chce prostě jako naučit, jako zlepšit se v tom a že víš, jak to myslím, se mnou, jako je to prostě hezký přece. Já nepotřebuji nějakou mistryni, která mě polkne žaluda a řekne, vole, nebo víš co, nepotřebuji nějaký porno prostě nutně hned zažít, prostě hned na první sex hnedka vědět nějaký bruty, jako. Prostě pokud přece nebudu nasranej, hele, ona je neskušená, ona ještě neumí šukat, no tak si ju naučím, ne? Tak jí řeknu, pojď a jezdi, vyčuť mi. Nekousej, víš co, nebo víš, jako prostě, co je na tom, jako miluješ jí, tak přece si neřekneš, já potřebuji nějakou, co mě našuká, nebo kluk, nechci, aby tam na mě jenom ležel, když neví, co má dělat s tou ženskou, no tak mu to řekni mu, ukaž klukovi, kam má šáhnout, vole, pokud není píčus, tak se neurazí, naopak bude rád, že ho něco přiučíš, já třeba jsem s tím úplně v pohodě, ať mě holka řekne, jak se jí to líbí, kam mám šáhnout, jak moc mám zatlačit, nebo co, víš co. Je to v pořádku? Co to je, jako, vole? To je můj názor, já nepotřebuju žádnou ženskou, která měla 40 chlapů a přijde, ty vole, a šoustá mě, jak já nevím co, že nebudu moc chodit, co jako nepotřebuju. A jestli je pro mě důležitý ten body count, asi jo, asi jako, nechci mu říkat body count, kolik měla partnerů sexuálních nebo jakože vztahových by mě zajímalo. Protože bych se asi udělal nějaký obrázek, jo. Kdyby fakt řekla 50, člověk se může změnit, ale 50 je prostě pro mě takový číslo, že si říkám, ty vole, tak to je docela jako mazec, no, tak jako to se asi docela svištěla. Víš, takže a myslím si, že to není nic špatného říct, že ti na tom záleží. Lidi se bojí to říct, mě na tom záleží, já sám 50 nemám, takže vole, můžu říct, že nechci dívku, co má 50, jako. Číslo, jo. Dobrý tyle. To asi není. Málo. Nic není málo. Není, že? Není nic, to je jedno, i kdyby bylo jako panic. Podle mě není nic málo. Málo to je asi jedno. A málo bych nějak neříkal. Málo není. Jeden je třeba málo. Takže mi třeba řekl, že je panic, že jo? Žádnej. No a tak co, tak... Třeba žádnej, vole. Tak si ho dáš první do pusy, vole, luxus ne. Je to luxus, vole. Myslíš, že chci nějaký odsud za nejbom o někom, taky si dám rád z obalu, jak někdy. Asi žádná. 0. Když je panic, tak je to málo. Hele, já ji nemůžu pičovat za její preferenci, jo. Nemůžu, je to v pořádku, nechce panice, nechce o nic přiučovat, nechce jí to trapný nebo něco v pořádku. Málo to mi nevadí. 0 je v pohodě. V pohodě, pokud neměla někoho, tak mi to nevadí vůbec. My jsme s tím v pohodě. V věku asi určitě hodně málo. Jako 0 asi. Když je to vyloženě panic, nebo když 1. 1. Asi 1, no. Asi 1. Málo je třeba 1. 1. 2. 1. Aspoň jeden, 2. Ale jakože mě to přijde hezký. Jo, mi to taky přijde hezký, jako. Jasně, že já bych se třeba bál, kdyby žena, já jsem nikdy jako nebyl s ženou, která byla pana, já bych měl strach jakože o to, aby třeba se v půlce jako netrhla pryč jako víš, nechtěl bych, jakože chápu, že pro někoho to panic jako málo může být, i když se nad tím zamýšlím, jakože ne proto, že jde o ty zkušenosti, jo, že se snažím jakoby, jak to říct, teď dát trošku sebereflexiv, že jsem na tam tu blonďatou paní udělal ksicht. A když se nad tím zamyslím, tak bych jako měl pocit nějaký větších obav u jako slečny, která neměla ještě partnera, protože bych nevěděl... Záleží, v jakém časovém rozmezí měla ty borce. Je rozdíl, když měla 15 borců, ale během tady několika let vso 10 borců za rok. No jasně. Znám takové. Každopádně jsem za jedno, že je mi jedno, jestli zkušená či neskušená. Chápu, vajky. Ale 50 je mega i ve 30 ti. Kámo, já jsem slyšel teď jako mít panu, tak bych se taky bál, jako. Spíš menší, ne? No jasně, bych byl spokojený, když měla 2. Víš, že mě to jako potěší, je to hezký, mně to přijde, že nepotřebuji mět 10. Ale bál bych se, jako bylo by, jako že nechtěl bych taky úplně panu. Ale když by mě by to nevadilo, jde o to, že bych chtěl vědět, jestli si je jistá, aby toho nelitovala úplně, to chceš být vědět vždycky, jo, ale rozumíš, taková, vždycky je sex jako zodpovědnost, ale tady by to bylo takový, no, neumím popsat svoje pocity ohledně toho. Myslím si, že 1 je prostě úplně v pohodě, když někdo, já jsem měla jenom jednoho. No luxus, tak to. Minimum je 2. 2. By viděla co a jak. Tak málo si myslím, že jsou 2. 2 holky. Jsou na mě 2. 3, nebo jako to je ale za mě ideál. 3 jsou málo. 3. Je to aspoň přes 3. Kolik je málo? 4. Jako pod 5 je málo.
Jak 5. Třeba pod 5. Myslím si, že do 5 je to asi za mě jako málo. 3 až 5. 5? Kam to bude? V dnešní době do 10 je málo, si myslím. V dnešní době je do 10 málo. 9 až 15. Je málo? Je málo. A když to teď vezmeš na svůj věk, tak... Cože, kurva. Každý to máme jinak. Hele, víš co, někdo nemusí souhlasit s tím, jak to mám, já se jenom divím, jakože v dnešní době je 10 málo. Ale kámo, já jsem fakt slyšel a někdo mi to říkal, nějaká slečna, nebo kluk, jestli mi to psal, fakt nevím, že se normálně bavili někde, já nevím kde, kdo si, fakt nevím, odkud to mám, ale někde jsem slyšel, že jako nějaký kluk řekl, že miluje nějakou holku a že jí je 17, a že to je strašně super, že měla jenom 8 kluků. Jakože what the fuck. Že kurva. Jakože co se dneska děje, nebo jakože co bude? Jak to dneska chodí, nebo někde jsem to slyšel, ty vole, takovouhle, já fakt nevím, co se děje. To jsem je v klidu. Jo, v 17, ty vole. Betí. Když mi bylo 15, tak jsem šel na střední a bývalka, co se mnou rozešla a zaučila mě, poskákala další 4 spolužáky ze třídy XD, smál jsem se, ale v duchu jsem nějak umíral XD. Ty vole. Jak dokážeš říct, kolik už je moc? 500. 100. A tvůj věk, kolik je moc? 500. Takže 3 kila je na klid. Ty píčo, hoši. 150 holek. What the fuck, co se děje? Hej, vy atraktivní lidi takhle šukáte? Hubený. Já vím, že šukají tlustý, ale co se děje? Nevím, asi přes kilo už bude hodně. 100. Kdybych o něm věděla spíš, že to jako zkouší na každou a bylo to takový jako veřejný tajemství, tak to by mi vadilo. Přes to asi už ne. Přes to už ne. Jsem fascinovaný. 100 plus holek ve 20, tak to už mi přijde jako dost. Dost? Cože, kurva, ve 20. Což? Hej, vole. Vole, co? Myslím si, že nad 100 už je moc. Nad 100 to na komentu. 50, 60 a výš, tak už, jak si říkám, že no tak ty vado. Cože, asi pičo? Hell yeah. Ej, co je? What the fuck? Já nějak nestíhám, ty, co se děje? Co říká holka má, ty vole, to vole? Jako hustý, kámo, jsem v piči z toho, ne? Jakože jsem asi v nějaký svý bublině, ty vole. Kurva, nechce se mi znít, ty vole. Tak třeba jako přes 50, už je fakt hodně. Nad pade už je to blbý. Pade! Já jsem z toho v píči. Nad 50 je docela jako výkon. 50, tak už si asi uděláš obrázek jako o tom člověkovi. A moc je víc jak 50. Třeba nad 50. Třeba přes 50 holek. Pro mě je extrém 50 plus. Tak 50 už je jako... Nad 50 už je moc. Přes 50. 40. Možná přes tu 30, to už mi přijde tak. Mně přijde třeba 15, jako furt moc, jako docela. Nevím. Takový, že? Přes 30. A třeba 30 hodně. 30 mi přijde moc. Nad 30. A když Bůh řekne třeba 30, to ty si říkáš, pičo, to je trouba na čuráchy. Když jako někdo říká počty třeba přes 20, přes 30, to už je za mě jako prostě hazard se životem, nebo já nevím. Třeba 20, 30 a víc, tak to už je dost. Na 20 už je třeba moc. Asi víc jak 20, už by mě trochu jako... Moc je 20. A na 20 jako už je to v celku dost. Třeba na 20. Přes těch 20. A taky další věc je, třeba délka vztahů a tak dále. Já mám třeba 3 kaunty, ale 2 z toho byl a je dlouhodobý vztah. No jasně. Takže ono zase být 5 let ve vztahu tě naučí dost. No jasně. Pak taky je to lepší, když víš, že má zkušenost se vztahem a nejen s šukaním. No, teď jo, jasně, že chceš mít, aby měl člověk zkušenosti se vztahem a s řešením problémů a tak, víš. Mám 15. Možná 15. Dobrý je třeba do 20, pak už je to moc. No přes těch 20 asi. Přes 20 holek už mi to přijde takový jako... Takových jako 15-20 si myslím, že už je... Asi moc, už je to nad 20. Tak určitě 20. Třeba 15 už je hodně. 10-12. A když to jde jako na 2 cifry, už je to takový jako nevadí mi to, víš co. Radši bych si s tou holkou o tom popovídal. Vadí mi, když ta holka bude jako, to není tvoje věc, prostě neřeš to. Radši si o tom pokecám, taky řeknu, jak tom jsem já. Mně moc třeba přijde jako 10. Na mě je moc i 10. Víc jak 10. Ne, třeba 10 už je raketa. Jo, jako. A třeba i 10 mě přijde. Jsem rád, že tam je jako, že si řeknu dobrý, nejsem úplně jako, víš co, jeblej, víš co. Jakože nejsem zase... Není moc. A kolik je podle tebe akorát? Není moc. Já nevím, jestli to dá říct jako... Akorát, co to je za otázku, ty vole? Kolik je akorát? 3, vole, 4.
Od 10 do 50 třeba. 30. Tak aby tam byly nějaké zkušenosti, tak těch 25, no. 20. Ono se asi je otázka, zdali přemýšlej v aspektu sexu čistě, anebo vztahu. Já když se na to dívám totiž, já už jsem si všiml, já přemýšlím hned o vztahu totiž. To je zajímavý. Na tohle jsou totiž dva pohledy. Já se totiž na to dívám totiž z pohledu vztahu. Pořád. Celou dobu to video. Teď mi to došlo. Ale to je jedno, vole. Já bych nešel do holky, co měla 50, aby mi uhnil ten můj kreveťáček, víš. To nebudem dělat. Mně třeba přijde, že ani kluci a ani holky neřeší to číslo. Ba naopak si to občas omlouvají jako sbírání zkušeností. Podle mě se dle toho zkušenosti fakt neurčují. Zkušenosti můžeš mít s jedním partnerem do konce života. Jo, fistulí ne. Jako jo. Hele, každý to máme jinak, je to fakt téma. Hele, ať si každý dělá, co chce. Pokud to vyhovuje obou a jsou s tím v pořádku oba, tak je to v pohodě, vole. Pokud tam měla 100, ten měl 200 a chcou spolu dělat věci, ať to dělají. Víš, jako úplně v pohodě. Chápu, no, někdo může, to vůbec neznamená, že máš zkušenosti. Někdo může mít 5 holek za rok a bude s nima s každou třeba jenom 3krát. Dám příklad, jo. 3krát se vyspí s 5 holkama, takže měl body count za rok 5, s každou spal 3krát, takže měl 15 sexů za rok. Ty máš doma přítelkyni a vymrdal jsi 76krát. Nebo 160krát, víš co. Naložil si, dělal z věci a tak, víš jak. A měl jsi 1 a on měl 5. A přitom máš víc zkušeností, bych řekl. On má zkušenosti s různýma tvarama vagín, cecků, ale ty máš zkušenosti jako v posteli třeba. Víš? Ale 1. Jo, že to číslo jako prostě... 20. No, 20 akorát. 5 až 20. 10 až 15. Těch 15, no. 12. Takový střed je třeba 12. 15. 10. Těch 10 třeba. 10. Do 10, jo. 5 až 15. Akorát 10. Tak do těch 10. A 5 až 10 si myslím, že je fajn. 5 až 10 třeba. Neřekl, že chce, aby měla aspoň 10 předtím a teď 5. Co tam měníš v odpovědi? 10 asi. 10 max. 10, 15. 10 je ideál. 10. Do těch 10. Do 10 mi to přijde OK. Tak aspoň jako 10 takový ideál. Tak ne, jako kolem tí 10 jako je ideál. Tak mezi 5, 8, 9. Od 5 do 10 je tak ideál. 2, 8, 7. Tak možná mezi těma 5 až 10. Na 22 letých mi přijde takový normálně jako třeba 8, 7. Třeba 6, 7. 5, 6. Si myslím, že tak jako do těch 5 je to ideál. 5. Takových 5. Tak třeba 5. Tak do 5 je to úplně jako ideální. 4. 3, 4. 3. Tak třeba 2. 1. Stačí. Stačí 1, když předtím měl dlouhý vztah, tak pak já. Radši málo než hodně. A třeba kdyby byla para, nedělo lidi to. Jako ta 0 je taková, že to bych toho člověka musela mít fakt ráda. A to mi nevadí. Měla jsem i 29letýho panice, takže... Když ta holka bude v pohodě, tak jako... Nevadilo by mi to, ale... Pičo, já bych se bál, že tam nedošáhnu k tomu natrhnutí. Ukáž. Nevím, kde to je tam, jako daleko. Nebo... Dobrý, já si některé věci nechám v hlavě, ty vole, radši. Asi bych to úplně nechtěl. No to asi trochu jo. Jo, to vadilo. Nechci mu jako vysvětlovat, co má dělat, nebo... Tak jako zase převlíkat prostě radlo a tady ty věci, co je prostě na dlouho, no, takže... Protože tady ten borec jako je docela... Ten má jako jasný priority, to je drak, Asi úplně ne, no, jedině někde venku. Jako chodila bych s panicem, ale bylo by to takový, že bych se musela vychovat. No teď jo, no jasně, teď o to jde. No, v pořádku. Jako asi ne, vždycky ho naučíš. No teď jo, s tím jsme v pohodě. Ty vole, tohle z toho jsem v životě nezažil, kámo. A nevím, jestli bych byla to ready, ty vole. Chtěl bych to zkusit někdy, ale... Já tě chápu, Radře. Užil jsem. A asi už na to nenarazím. Oh, prdele. Borec, vole. Takovej mám. Se mě pobavil ten jeho úsměv, no, jak se prostě usmál. No jo, no, tak jo. Co bych zkusil? No pánu, že bych zkusil. To je jako ono v takovém věku. Ale určitě jsou.